jsem začal používat proto, protože jsem hledal vlastně hnojivo bez zastoupení dusíku. Čímž vlastně Belenus je, je tam zastoupení, velké zastoupení síry a ostatních mikroprvků. Další výhodou je, že neokyseluje půdu, jako třeba DASA. A vlastně ta aplikace je jednoduchá, jsme schopni si to naházet sami, naaplikovat. Je to podobný jako Actikalk. To je to postupňování uvolňování, kdy ta rostlina v tom vegetačním období si tu pro ten prvek šahne, kdykoliv potřebuje. Není závislá na tom, jestli to nahážu jednou za měsíc nebo dvakrát za měsíc, ale to postupní uvolňování síry je pro ní důležitý. Spalenou jsem konkrétní výsledky mám. Nechával jsem si vlastně během vegetace dělat rozbory rostlin a u řepky po celou dobu odběru, řeknu od nějakého prvního týdne v březnu až do června, vždycky bylo tak 100 až 109% síry v rostlině. Takže celou dobu byla rostlina zásobená skvělé sírou. Všem zemědělcům produkt Belenus doporučuji. To postupné uvolňování síry během vegetace k nezaplacení a, jak jsem již říkal, nezakyseluje půdu.